Po nepovedeném vstupu do skupinové fáze Ligy mistrů se Plzeň může opět věnovat domácí soutěži. Čekají Pražská dukla, která si v dosavadním průběhu nevede vůbec špatně. A po pomalejším rozjezdu je nyní v Lize čtyři zápasy bez porážky. Velkým favoritem jsou samozřejmě domácí, ovšem dukla by mohla sehrát důstojnou partii. Zkusil bych sadit remízu v prvním poločase v kurzu 2,37 k 1. Dukla v ligových zápasech vždycky nějaký ten gol střelí. A já věřím, že se střelecky prosadí i dnes. Kurs právě na tuto možnost je 1,8 k 1. Zřejmě i Plzeň jako favorit tohoto utkání nějakou tu branku přidá. A proto bych využil sázku na to, že se dnes oba týmy gólově prosadí. Jestliže tomu tak bude, máte možnost si při kurzu 2,06 k 1 více jak zdvojnásobit svůj vklad. Vzhledem k předchozím úvahám bych se zaměřil na počet branek v zápase. Nabízí se využít sázku nad 2,5 branky, tedy minimálně 3 branky v dnešním utkání s kurzem 1,7 k 1. Sázkaři, kteří mají rádi menší kurzy, pak jistě zaujme kurz 1,3 k 1 na sázku, že ve druhém poločase padne minimálně jeden gol.